odpoledne, ještě jednou z Peak District. Vyšel jsem sem na jednu horu, která není ani tak vysoká, ale o to byla prudší. A nestačím se divit, co na mě zase tady ten nádherný národní park přichystal. Mám tady úchvatný údolí, který je lemováno nádhernýma hřebenama a dole mám farmu. Dneska mám štěstí na mraky, je jich tam možná víc, ale to vůbec nevadí. I kdyby sluníčko mi tady nakonec to údolí nenasvítilo, tak já si myslím, že bude dost zajímavého světla a detailů v těch samotných mracích. A co tady dneska chci fotit? Na levé straně mám velký zub, takový hory, který mi potom padá doleva. A na pravé straně mám taky zub a to mi vlastně ohraničuje ten snímek samotný. Jak jsem se zmínil, dole je farma a všude jsou tady natahané ty kamenné zítky, takový ty typický pro tady ten venkov. A nahoře jsem ještě tamhle suší seno, což si myslím, že tam zase dává docela zajímavý ráz té fotce. Co tomu dodat? Já jsem opět spokojený a prostě je to nádhera. Peak District na mě působí takovým uklidňujícím dojmem. Není tady tolik lidí, třeba dneska tady jsem nepotkal jedinýho člověka a já si prostě nemůžu na nic stěžovat. Scenérie tady jsou přenádherný a počasí, i kdyby pršelo, tak já si myslím, že to tady zase bude hezký. Já jsem naštěstí neměl takovýhle počasí za celý týden, což je neuvěřitelný. Tohle to je za odměnu. Já si teď myslím, že mám konečně nějaký zajímavý světlo, sice jenom v popředí to údolí se mi nenasvítilo sluníčkem. Já si myslím, že tam je totiž nějaký zub, nějaká hora, prostě to sluníčko se přesto nedostane, ale i tak je to nádherný světlo, mám tam docela dost detailů v mracích, jak už jsem se zmínil předtím. Ještě něco k nastavení, mám tam nějakých 19 mm ohniskovou vzdálenost, fotím opět expoziční bracketing, protože obloha by byla přepálená a já už nevím, co víc k tomu dodat, tak já udělám fotku. Thank you.
jak lépe se rozloučit s touto minisérií Speak District, než při tomto nádherném západu slunce. Abych se přiznal, tak tento národní park mě hrozně milé překvapil. Je takový nádherně rozmanitý, členitý, barevný. Jsou tu nádherný kopce, na který určitě stojí za to vylíst a fotit tady ty nádherný západy slunce. Určitě se sem jednou vrátím a podle mě to nebude až za tak dlouhou dobu. Já bych se tím pro dnešek rozloučil, pokud ještě neodebíráte, začněte odebírat, jestli máte nějaký dotazy, určitě nechte dole v komentářů, já se na ně pokusím odpovědět a já vám zase opět hrozně moc děkuju za shlédnutí a zase někdy ahoj!